V dalším rozhovoru bych chtěl přivítat Karla Millera, kterýho možná někteří z vás znají ze skvělého pohledu na YouTube a na Facebooku Pastoral Brothers. Je to farář, teď mě prosím tě, nejsem si jistý tou církví, myslím, že je to českobratrská církev evangelická. Církev anglická, přesně tak. Takže já v tom mám trošičku guláš, jako ostatně si myslím mnoho jiných lidí. A myslím si, že i lidi, kteří, jak se píše, nejen chlebem živ jest člověk, tak i lidi, kteří dávají jinou podporu než jenom materiální, jsou v dnešní době potřeba. A proto jsem přivítal tu možnost, že mě byl pan farář ochotný rozhovor poskytnout. Takže teď už se zeptám na těch 5 základních otázek, které jsou tématem dneška, nebo dnešního pohledu. Otázka první. Byl ústřední krizový štáb aktivován v souladu se zákony? To jsou spíš otázky na právníky, ne? Nevím. Já myslím, že co tak vím jako z médií, jo? Říkám, nejsem právník, jsem farář, teolog, tak vím, že to jako trvalo delší dobu, než byl jako ministr jako vnitra, který tomu má předsedat, než byl jmenován. Jo? Že předtím tam byl Babiš, to všechno hrál na sebe a pak tam byl Primula. Že jo? Já nevím, jestli teďka to furt vede Primula. Každopádně, co vím teda z médií... Hamáček, teď už je tam Hamáček, no jako trvalo to, no, jako neměl si Babiš hrát své PR hnedka na začátek a podle mě ze začátku to fakt bral jako PR akci, jo, což je to jako šílený, takže myslím si, že ne, ale nevím, nejsem právník. Tak otázka druhá, v které většina respondentů tápe, základní nepodmíněný příjem, ano nebo ne? Jo, no až asi automatizace převezme většinu pracovních míst, tak to bude asi jako aktuální téma. Nevím, teď, jestli v době... Teď tě musím porušit, ty jsi mě zaskočil, protože seš jeden z mála, který reagoval úplně bezprostředně, to znamená, že o tomhletom máš nějaký informace a ponětí a dost mě to překvapuje, protože čekal bych to třeba od... politika nebo ekonoma, ale od evangelického farála bych to nečekal, takže promiň za přerušení, ale pokračuj. Tak jako já jsem jako lehce levicově laděnej, takže mě i ty témata zajímají a zajímají mě jako otázka jako budoucnosti a jako jak to bude vypadat, jestli jako ten nepodmíněný příjem má smysl. Něco jsem si načet, jako já nečtu jenom Bibli, jo, jakože, jo, čtu i noviny, jo, třeba, nebo knihy jiný, jo. A já nevím, no, já jako doufám, že to nebude potřeba, že lidi, nebo takhle, jako třeba nepodmíněný příjem základní pro všechny, tak asi v době, až bude jako málo pracovních míst, no, a jako nebude jako dostatek práce pro lidi. Já se spíš jako ptám sám sebe, jestli spíš se pak nezvednou ceny o ten nepodmíněný příjem, jo? Jestli to jako má smysl. Jo? Nevím, no. Já se nad tím zamyslím z jiného pohledu, že v podstatě díky tomuhle by odpadl celkem velký moloch státního aparátu, který se vlastně musí pracovat kvůli tomu, aby rozděloval různé dávky, přídavky, sociální, jo. Nevím, je to opravdu věc do budoucna, ale doba je taková, že se zrovna na tuhle tu věc třeba ptám. Jo, já si myslím, že jako v současné době to má určitě smysl pro ty OSVČ, různý živnostníky, aspoň jako na krátkou dobu je podpořit tím nepodmíněným příjmem, ale to je asi jako jiný téma, no. Jakože jako do budoucna pro všechny obyvatele. Nevím, jako uvidíme, no, až co ta automatizace udělá. No.
Já jsem si načítal nějaký články, že to zkoušeli, myslím, ve Švédsku, ve nebo Finsku to bylo, ve no, Finsku. Ve Finsku. A že to nebylo úplně nějak jako Tak úspěšný, nevím. jasně, ono na vzorku tisíce lidí to zkoušet je takový trošičku kontraproduktivní, jo, ale dobrá, díky za odpověď. A další otázka je, vnímáš současné kroky vlády jako možný ohrožení demokracie v naší republice? No nejsme v Maďarsku ani v Polsku, díky bohu, jo. A to, co ale tam zkoušej, jakože nějaký jako zvyšovat jako pravomoci vládě jen tak jako omylem, nebo že co se nám to tak jako najednou stalo tady, jo, čistě náhodou, mně přijde jako úplně šílený, jo. Já jsem si říkal, že máme toho jako málo, máme tady málo problémů, jako, nebo jako takhle, že máme tady dostatek problémů na to, a ještě aby nám jako přidávali jako občanský společnosti tím, že si tady chtějí šopnout jako víc moci a jako pod rouškou týhletý jako krize. A mně to přijde jako úplně šílený, že to zkoušejí, jo. A je strašně dobře, že jsou tady nějaký politické strany nebo konkrétní politici, co na to upozorňují. A jako ještě, že ten Facebook máme, abychom to sdíleli a aspoň dávali vědět o tom. Proto jako mně to přijde úplně jako padlý na hlavu, co to tam jako zase za lidi, jo. No. Myslím si, že by jako neměli tu krizi jako zneužívat pro to, aby si nahrabali víc moci, ale aby jako posloužili lidem a pomohli jim. Jako, no. Další otázka, no, ale myslím si, že ty na ní mít odpověď budeš, protože je vidět, že seš opravdu, jak se říká dneska, in v obraze. A otázka, jak vnímáš kroky vlády, které neustále mění podmínky pomoci právě pro OSVČ a drobný podnikatele? No, já si jako myslím, že lidi teďka potřebují nějakou jistotu a nějaký pevný slovo, jo, což nevím, jestli se nám od začátku té krize od té vlády dostává. Já vím, že oni jsou to dost zmatení z toho, jo, aspoň zase vidět, jako, jaký jsou tam lidi, jo. Ale že nejsou schopni nějakého krizového řízení. Já vím, že to je složitý, jo, abych si to jako nepřál tam být, jo, ale potřebujeme nějaký jako jasný slovo, že to nějak bude a ty lidi už se to pak jako připraví, jo. A když je jako jeden měsíc nebo jeden týden říkají 15 tisíc teda měsíčně, pak druhý týden nebo druhý den říkají 25 jednorázově a to ještě jenom pro někoho. A ještě jsem pak četl nějaký tweety od Schillerový, že to teda ještě vezmou jako v potaz nějaký připomínky, takže to jako vlastně ani taky možná nebude, jo. Jdeme, ne, tak ať si prostě sednou, prostě na týden, něco tam udělají pořádně a konzultují s opozicí a s různýma jako spolkama, který jako zastupují podnikatele. A až pak něco vydají, jako prostě takhle každý dva dny prostě to nějak mění, to mi přijde zase takový jako děláme něco, aby se hlavně jako vypadalo, že něco děláme a ne jako dělat něco pořádně. Já myslím, že by to ti živostníci týden přežili, kdyby pak věděli, že teda tohle to bude platit. Super, díky za odpověď. Poslední otázka, ta je taková, kterou ti pokládat nebudu. Spíš bych se teďka zaměřil na, osobně na tebe a na kolegu, protože já jsem velký fanoušek vašeho pohledu, který pravidelně vysíláte Pastoral Brothers, protože si myslím, že je to jedna z cest, jak mezi lidi dostat něco jiného než konzum a ukázat jim, že víra nemusí být jenom slepá, ale že může být taky chytrá a osvobozující. Jak jste vůbec přišli na tenhle ten nápad pohled Pastoral Brothers vysílat na Facebooku, na YouTube? Jo. Jako já už jsem s tím nápadem chodil delší dobu a měl jsem, jako, když jsem se díval na tu éru youtuberů, já už jsem taková ta generace, kdy se to láme, já už jsem to nesledoval, jo. Já jsem žádný youtuber neznal, nevěděl jsem, co to je, a slyšel jsem to od děcek, se kterýma jsem pracoval, že nějaký Kovy existuje a že jsou nějaký Viral Brothers a prostě takovýhle, tak jsem si říkal, jako, co to je, pak jsem se na to pustil, vůbec mě to neoslovilo, já jsem si říkal, co to je za blbost, to je pro ty malý děcka. A pak jsem si vlastně říkal, oni se na to dívají víc než na televizi. A jako
Zase něco jsem si o tom přečet, jsem si řekl, OK, tak tady je potřeba jako se rozšířit i církevně a nějak jako to zaplnit nějakýma zajímavýma tématama církevníma. Protože když tam nebude my, tak tam nebude nic, jo, nebo tam bude něco jako, nevím, takového divného, potutelného. A tak jsem se nápad prostě začít dělat videa na YouTube, což jsem jako, to bylo sám, nechtěl jsem to dělat sám. A pak jsme se s Kubou seznámili během jednoho projektu a jsem říkal, hele, nechci zkusit natáčet videa, prostě uděláme, nevím, Pastoral Brothers, jo, natočíme první video, uvidíme, co to udělá, jo. A tak jsme si prostě sedli za stůl, vzali jsme mobil, dali to na štůsek knih a jsme řekli, tak Kubo něco říkej, jo, a pak já budu něco říkat, jo, vůbec jsme to neměli připravený. Já jsem si stáhnul jeden program na stříhání, strašně jsem se toho rozčilil, protože jsem měl pomalý počítač a nevím, to video, nevím, pár set slídnutí a hodně nás to namotivovalo, spousta lidí jako, jako se rádi za to, že to je a my jsme, nás to jako hodně posunulo dál a vlastně během roku a teďka nevím, to je rok a půl skoro, tak máme přes 3000 sledujících na Facebooku, nějakých 1500 na YouTube a prostě sehnali jsme techniku, teď už máme i čtecí sklo, takže to je super, že si můžeme napsat jako dlouhý texty a nemusíme to opakovat po dvou větách a už se to je líp stříhá a je to prostě strašně v pohodě teďka. Jo. Takže a získali jsme jako i důvěru od vedení církve, že nám pomohli s grantem a sehnat tu techniku a my prezentujeme vlastně jako obsahy víry, jako čemu my jako dva faráři věříme. Samozřejmě nereprezentujeme celou církev, nereprezentujeme celý křesťanstvo, jsme prostě nějaký úzký výsek a chceme s tím oslovit co nejvíc lidí, protože si myslíme, že to má nějaký potenciál, že to není úplně blbý. Je vidět, že se vám tohleto, tyhle ty zkušenosti vyplatily, protože jsem zaznamenal, že jste v podstatě jako jedni z prvních začali streamovat i nedělní, mám pocit, to byly bohoslužby a myslím, že ta sledovanost byla taky trošku zajímavá, je to začátek, ale každopádně byla to možnost, jak oslovit vlastně komunitu věřících tak, aby, protože dnes vlastně nesmí ani do toho kostela vlastně, mám pocit. Jo. Takže je to jedna z cest, kterou je možný se vydat. A myslím si, že to děláte dobře. Obzvlášť teda mě, obzvláštně si myslím, že třeba celá série prezentování božích přikázání byla podaná takovým způsobem, kdy to opravdu bylo top. No tak to jsi ještě neviděl, nepokradeš, jo. Aha. A my s náma i Babiš, jo. No tak to se těším. A Zeman tam je, ne Zeman, Klaus tam jo. Je, tam krade propisku. Takže. No každopádně, otázka, jak vlastně tahle ta situace omezila tebe jako faráře, v té běžné činnosti, kterou můžeš dělat a naopak třeba čemu se v dnešní době věnuješ, protože jsem zase od jednoho nejmenovaného soudruha předsedy KSČM viděl post, že neziskové organizace nic nedělají a byl jsem z toho dost perplex, když to řeknu slušně. Takže co teď děláš? Jaký? Já myslím, že ten předseda KSČ bude jednoho dne rád, až bude v nějakém důchoďáku, který zřizuje nějaká neziskovka, až mu tam budou utírat zadek a hubu, jo? Ty sestřičky, který budou pracovat z grantových peněz a nebudou vědět, jestli za rok tam budou pracovat znova. A to je jedno. Jak mě to omezilo, jo? No tak musím být doma jako všichni ostatní lidi a většina jako mý práce buď to, že jsem někde mezi lidma a tvoříme nějaké společenství nebo něco učím nebo jsem v kontaktu, nějaké přípravy na křest, na svatbu a tak, tak to teďka dělám přes Messenger nebo přes Skype, takže se to snažíme jako nahradit takhle.
Co se týče těch bohoslužeb, tak vlastně to nařízení přišlo ve čtvrtek a my jsme v neděli byli schopni už zastřejmovat prostě bohoslužby z Libeňského sboru, kde je Kuba farář. A to bylo jako docela jako divoký za těch, nevím, to už jsou 3 týdny, jo, už jsme to jakž takž vychytali a museli jsme se to zase strašně moc naučit a jsme asi jako jediný, kdo mají na to jako nějakou obstojnou techniku a to zase jenom díky tomu grantu, který jsme dostali na Pastoral Brothers, jo. Protože já jsem si řekl, že hele, když máme tu techniku, tak to musí prostě teďka fungovat, jo. To prostě nemůže ležet někde a musíme natáčet, musíme streamovat, jo. Musíme tvořit, protože se tím přece nenecháme jako porazit, jo. Jo, tím, že najednou nesmíme být teda naživo jako s lidma, tak to prostě přejdeme na internet. A dneska jsem si psal s jedním farářem, který mi řekl, že má ještě víc práce než mě předtím, protože prostě rozděl všechny možný streamovaný, nevím, akce, co dělá přes týden. A prostě teďka dělá přes mobil a nějak s lidma v kontaktu, takhle. Ono to jde, jo, ale to se záleží, jak se k tomu člověk jako postaví, buď to se tím jako nechá porazit a řekne si, OK, tak já teda nemůžu nic dělat, tak já nic dělat nebudu, jo. A nebo prostě zkusí hledat nový cesty, no. Já jsem rozjel livestream bohoslužeb ode mě z kostela večerní, je to takový spíš posezení, jak teďka máme my dva, ale je to jako bohoslužba. A zase zkouším nový formáty, jo. To, kdo ví, jestli to jako vydrží po té krizi, ale jako proč ne? Teďka to mít jako příležitost experimentovat. No, mě třeba překvapilo, že v Česku církve vůbec, nebo velice málo tyhle ty možnosti využívají, protože třeba ve Spojených státech je tohleto běžná, nebo možná i masivnější nějaká propagace křesťanství nebo víry, protože tam já třeba používám program VMX pro streamování. Je to profesionální program, ale málo kdo ví, že ho vyvinuli speciálně pro kostely. Je to software, který prostě dala dohromady nějaká původně skupina nadšenců právě tady z tohohle církevního prostředí, Australani, a mimo jiné, kostely mají velice výrazný slevy při nákupu, na rozdíl od nás obyčejných smrtelníků, kteří streamujeme biznis. Ale neustále prostě toto je, já z těch celosvětových komunit, které máme na Facebooku ohledně streamování, tak řekněme 70% tam je právě dotazů, kdy radíme tady do těch různých kostelů a podobně, jak to používat a podobně, no, takže. Jako, já myslím, že tady jako nějaký pokusy jsou a byly, jakože některé kostely třeba streamovali napevno na nějakou webku, nebo na nějak, jako dávali nahrávky bohoslužeb. Jeden náš farář začal na podzim s tím, že prostě vzal mobil a opřel si ho na neomezený data v kostele. Tam je pak otázka jako té kvality, jo, že ono spoustu lidí, jako je dobře, že se to děje, že to dělají, a pak je otázka, jestli to se to nedá dělat jako nějak pořádně, líp. A to je prostě všechno pak už jenom otázka peněz, jo. A to je pak otázka, jestli na to ty kostely mají, jo. Já myslím, že takovýhle, jako my nemít ten grant a nemít ty, to vybavení, co máme, tak prostě asi buď to nic není, nebo to jako taky bastlíme na mobil, jo. A tak ono, jako celkem, řekněme, streamovací zařízení, který bude na úrovni velice dobré, se dá v dnešní době, protože počítač má v podstatě každý kostel nebo notebook. Jo? Kamera se dá použít velice levná a potom je to už jenom na enkodéru, který se připojí do toho počítače a nějaký software, který přes který to, ten stream jde, protože ten k tomu umí doplnit titulky, umí tam dát logo, umí tam dát nějaké tyhle věci. A myslím si, že třeba by to byla cesta i pro hodně lidí. Ku podivu hodně třeba lidí v důchodovém věku, ač to nevypadá, tak sedí na internetu. Jo? Já tomu věřím. Jako já mám ty zkušenosti, protože mamka moje třeba, to je
přes 70 a má doma noťas a internet je její místo. Jo. A možná i tohle by byla cesta, jak pro lidi, kteří třeba nemají tu možnost na ty bohoslužby zajít osobně, protože už jsou hod, už nedojdou, no, ve věku, prostě, přesně, kdy jim to nedovolí třeba zdravotní stav, jo, tak proto si myslím, že jste se vydali celkem zajímavou a dobrou cestou. Jo, říkám, jako uvidíme, jestli to bude mít budoucnost až po té krizi, až to přejde, až se zase budeme moct scházet osobně. Já myslím, že spousta kolegů jako s tím skončí, protože nebude vidět potřebu a uvidíme, co to je, no, jestli to jako poptávka bude, nebo udělat třeba jako záznamy nějakých bohoslužeb. Jako, myslím si, že už jsme to schopni dělat jako v nějaký obstojný kvalitě, jako nejsme Česká televize, jo, to jako se 7 kamerama a tak, jo, to jako, to fakt je, ale uvidíme, no, jako co bude dál. A myslím si, že to má jako i potenciál jako osvět další lidi, ale myslím si, že to musí být, já nevím, já myslím, že my máme jako šanci osvět širší spektrum, protože děláme jako něco jiného než ty bohoslužby. Jo. My tam děláme ty srandovní videa, minutový kázání, dáváme tam nějaký koláže, jo, a vlastně tyhle ty bohoslužby jsou tak jakoby navíc. A myslím si, že můžeme jako to jako nabídnout ty bohoslužby právě těm lidem, který sledují něco jiného. A jinak by se do kostela vůbec nepřišli, jo. Zase můžeme ukázat ten náš kostel, že to není žádná vymývárna, jo, a takovýhle, ale no, takže nějaký potenciál to má určitě. Teďka už nám uplynulo skoro 20 minut. Já už nevím, na co bych se tě zeptal, ale spíš bych tě chtěl poprosit, teď ti dám prostor v podstatě k tomu, abys řekl nějaký, já nevím, vzkaz lidem, takovej, který by je mohl zajímat z tvýho pohledu a vůbec celkově máš slovo, prostě seš, já nejsem moderátor, ty seš daleko lepší moderátor než já, protože ty to máš v popisu práce, protože farář musí být opravdu dobrý moderátor. Teď jsem chtěl říct takový to slovo, který se neříká, ale... Jo, už asi tuším, jo. No, tyjo, to je takový nejhorší zadání, jako něco řekněte, pane faráři, jo. Děkuju. Bych chtěl, dobře, tak asi co bych chtěl jako zkázat lidem, tak ať tuhletu krizi spíš vnímají jako příležitost, než na něco jako tragického. Já vím, že to spoustu lidí zasáhne, spousta lidí třeba přijde po práci a nebude, no, bude mít prostě teďka existenční problémy. Já doufám, že se jako společnost nějak spojíme, abychom těm lidem pomohli. Myslím si, že to je jako i velká příležitost pro nás, abychom si uvědomili zase ty nový potřební, nový lidi, kteří potřebují pomoct. Zároveň myslím si, že ti lidi by se neměli bát říct si o pomoc. A když už teda budou potřebovat, a že se nějak jako společnost najdeme a že najdeme jako nějaký zdroje mezi sebou a že budeme schopní podpořit ty slabší. No. Hlavně si nezávidět. To je to nejhorší. Dobro, teď budu mít takovou atypickou prozbu, zvláštní, možná pro tebe ne, mohl bys nějakou modlitbu pro nás všechny, kteří třeba věříme a chceme věřit. Dobře, tak to jsou taky hezký zadání, pane faráři, pomodleme se. Tak jo, to je super, děkuju za tu příležitost. Tak jo, tak soustřeďme se k modlitbě. Bože, věříme, že máš nás ve své moci, že nás ochraňuješ, že nás provázíš touto dobou. Prosíme tě za všechny lidi, kteří jsou teďka nějak vytížený, zdravotní sestry, lékaře, uklízeče, všechny ty lidi, kteří prostě nějak teďka pracují a mají toho hodně. Dávej jim sílu do té práce. Dávej jim sílu to ustát a dej, aby se nenakazili, aby byli v pořádku.
prosím tě taky za naše představitele, dávej moudrost a rozhodnost, ať nehledají svůj prospěch, ale hledají prospěch pro celou společnost. A prosím tě taky za naše blízký, ať tu karanténu společně jak přežijeme a prožijeme v lásce a porozumění. Amen. Díky moc. Není zač. Takže ještě jednou opravdu veliký díky a loučím se s tebou. Já děkuji za to, zůstaneme ještě chviličku ve spojení následně. Mm-hmm. A